Každá věc má svůj příběh. Dokonce i čokoláda by mohla vyprávět příběh. Například kakaové boby, ze kterých je vyrobena, nejsou vůbec chutné. Na prvním kole nebyla převodovka ani pneumatika, dokonce ani pedály, a to nemluvě o brzdě. A co mají medvědi společného s fotbalovým míčem? Cestuj s námi v čase do světa věcí a zjistíme to. Byla jednou jedna věc. Premiéra na Minimaxu.